Městská část Praha 11 vypisuje další v pořadí už 15. ročník oblíbené literární soutěže amatérských autorů s názvem Zlatý klíč. Ta soutěž má dvě věkové kategorie, do 15 let a nad 15 let, a je zaměřená na jižní město jako takové. Celkově mohou ty respondenti psát vlastně nejrůznější typy příběhů, povídek, různé typy žánrů, od hororu přes fantasy až přes klasické novely, ale je to soutěž amatérská. Literární díla bude posuzovat porota, která je složená z odborníků a z kulturní komise městské části Praha 11. Příspěvky vyhodnotí, sestaví pořadí a nejúspěšnější autory pak slavnostně ocení na zářijových dnech Prahy 11. Předání proběhne na Chodovské tvrzi. Ti, kteří jsou úspěšní, dostanou primárně poukázky do knihkupectví na nákup knih, protože jsme literární soutěž, a pak několik drobnějších dárků a samozřejmě i diplom. Za těch 15 let, co se Zlatý klíč koná, se určitě najde celá řada zajímavých děl, která stojí za připomenutí. Já jsem byla až u toho loňského 14. ročníku a tam můžu říct, že byly skvělé věci. V kategorii do 15 let to byla Tereza Luxová, která měla povídku o Milíčovské víle milence. V té starší kategorii dospělé nad 15 let byly dvě vítězné práce. Zájemci musí svá díla pro účast v tradičního městské soutěži Zlatý klíč zaslat v rozsahu 3 normostrany, a to do 30. června na e-mailovou adresu zlatyklíč@praha11.cz. A kdo ví, třeba se právě na ně usměje štěstí a i díky úspěchu v soutěži se z nich třeba jednou stanou profesionální a uznávaní spisovatelé. Ondřej Švec, Televize Praha.